V nízkoprahovém denním centru u Bulhara poskytujeme služby lidem, kteří jsou buď bezdomová, nebo jsou nějakým způsobem ohroženi ztrátou bydlení. Denně tady přijde přes 200 lidí, že jim poskytujeme stravu, poskytujeme jim pití, umožňujeme jim prostor na to, aby se uhřáli, když je jim zima. V rámci zdravotní péče tady poskytujeme služby praktického lékaře, dentisty, pro ženy gynekologa a také dermatologickou poradnu. Nedílnou součástí vlastně té práce jako takový je sociální a psychologický poradenství, bez kterého bychom nebyli schopni vlastně těm lidem pomoct. K nám chodí lidi, kteří možná nemají zázemí, jako nemají ani pojištění. Z normálních ordinací je, nechci říct, že vyhazují, ale snaží se ten kontakt minimalizovat, takže právě v tomhle tom my máme asi pro ně trochu něco navíc, že se tady s nima pobavíme, chápeme tu problematiku. Ta péče je vždycky hodně individualizovaná. Když vím, že někdo chodí pravidelně, tak jsem schopna udělat nějaký terapeutický plán a víme, že třeba za 2 měsíce ten problém zvládnem. Když vím, že někdo se objeví jednou za 5 roku, tak prostě musím postupovat trošku jinak. Jsme v centru města, jsme u hlavního nádraží, což je poměrně velká tepna, takže to umístění tady je opravdu velmi strategický pro ty naše klienty. A i tím, že jsme tady poměrně dlouho, tak přesně vědí, kde nás najdou a kam se o tu pomoc mohou obrátit. Jsme financovaný z dotací, jednak z městských dotací a krajských, zároveň jsme financovaný z dotací Ministerstva práce a sociálních věcí. Nicméně samozřejmě tak jako všude, kdyby těch peněz bylo víc, tak by to vůbec jako neuškodilo, nevadilo by to, protože je spousta věcí, které bychom rádi dělali, ale ty dotace na to nestačí nebo je ani na to nemůžeme využít. Ty dotace, které dostáváme od města a od státu, nám stačí na zařízení toho provozu, to znamená zaměstnanci a celkový provoz toho střediska, ale potřebujeme finanční prostředky, například pro zubní ordinaci, potřebujeme udělat rekonstrukci horního patra kvůli zlepšení prostředí, tak na tyhle ty investiční akce finanční prostředky nemáme. V některých případech jsme prostě odkázáni na dary od různých společností, firem. A v tomto ohledu určitě bych rád poděkoval teda Trafogalerii za jejich účast. Ty street artisti, kteří malují na ulicích, tak vlastně vracejí zpátky ulici ty peníze, které dokážou vydělat v tom galerijním prostředí. Takže jsme si naplánovali výstavu 12 umělců, každý z nich měl jeden kalendářní list a každé dílo, které jsme prodávali, tak z 50% šlo přímo Naději. Když jsem začal spolupracovat s Nadějí, tak jsem zjistil, že ty lidi skutečně mezi nějak sedli a že ty lidi tu práci svoji dělají opravdu s nadšením, s láskou. Celá ta charitativní výstava předčila očekávání nás všech. Tady jsem našel takovou tu odezvu, že skutečně mám pocit, že to jde na správné místo pro správné lidi. Jako fotograf chodím po městě, že sleduju to a musím říct, že prostě dokonce ty lidi bez domova, kdyby nebyli na ulici, tak mě tady budou snad v Praze chybět. Díky finanční pomoci Trafogalerii my můžeme vybudovat únikový východ z prvního podlaží ve středisku. Dále budeme moci přestavět kancelář sociálních pracovníků, kde to prostředí v tuto chvíli není úplně optimální. A zároveň můžeme provést a přestavět i ordinaci praktických lékařů, tak aby nám vzniknul větší prostor pro péči o klienty. Ty lidi bez domova jsou takovou nepopulární skupinou. Je strašně super vidět, že pořád existují lidi, kteří ocení naší práci, kteří nás nezavrhují za to, co děláme. A je to takový dost hřejivý pocit, bych řekla, pro nás, zvlášť v této oblasti, která je taková trošku opomíjena.